Jen několik set kilometrů od našich hranic se válčí. Jak Česko zvládá pomoc Ukrajině? Jak Ruskem vyvolaný konflikt dopadá na naši společnost? A jakým výzvám budeme teprve čelit? Sledujete nový diskuzní pořad Akademie věd České republiky Věda naživo. Moc vás vítáme. K tématu dopadu války na českou společnost se můžete ptát i vy, a to v komentářích na YouTube. Zároveň se chceme moc omluvit za zpoždění způsobené technickými problémy. Děkujeme také, že už se ptáte, k dotazům se určitě dostaneme. Ve studiu se mnou jsou vzácní hosté. Vítám doktorku Janu Leontěvu, socioložku původem z Ukrajiny, která pracuje na Sociologickém ústavu Akademie věd a věnuje se výzkumu mezinárodní migrace. Dobrý den. Dobré odpoledne. Ze Sociologického ústavu přišel také docent Tomáš Kopecký, který se zaměřuje primárně na regionální a politickou geografii a také je členem Akademické rady České republiky. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Původně tady s námi měl být ještě doktor David Černý, filozof a etik, ale ten se z důvodu nemoci bohužel omluvil. Pojďme tedy k úvodní otázce a poprosím vás o stručné odpovědi. Jaký je pro vás takový nejsilnější moment v průběhu té dosavadní krize? Paní doktorko. Ačkoliv na tuto otázku jsme se měli připravit, ale já odpověď na tuto otázku nemám. Já mě vlastně jako každý den překvapuje ta míra solidarity, kterou nacházím nebo kterou vidím v české společnosti. Je to napříč společnosti, takže jako každý den mě něco překvapí. A no vidíte, my jsme se nějak nedomlouvali, ale vlastně, když jsem o tom přemýšlel, tak jsem dospěl k názoru, že nejvíc mě překvapilo to, když se objevily první nějaké po zahájení té války, první výzkumy veřejného mínění, které se ptali vlastně na to, jak lidé vidí tu válku, kdo za ní může, jestli je to agrese ruská, jestli jsou lidé ochotní pomoci těm uprchlíkům, a vlastně se zjistilo, že naprostá drtivá většina těch respondentů viděla tu válku jako agresi ruská a naprostá většina byla ochotná pomoci uprchlíkům, což bylo pro mě až překvapivě hodně. Děkuji. Podle nejnovějších údajů ministerstva vnitra zatím Česko udělilo 269 tisíc speciálních víz ukrajinským uprchlíkům. Jak už bylo zmíněno, pomoc Česka je podle mnohých opravdu příkladná, jak i shrnuje docentka Iva Poláčková-Šolcová z Psychologického ústavu Akademie věd České republiky. Pomoc je vlastně úžasná a řekla bych, že je v podstatě učebnicová. Ono by se to vlastně Putinovi strašně hodilo, kdybychom nepomáhali, jo, protože ty zbídačený kempy na těch ukrajinských hranicích by se mu hodily mnohem víc, než že Evropa se postavila na stranu uprchlíků a mimořádně efektivním způsobem jim pomáhá a přijímá je. Pomoc České republiky a české společnosti konec konců docenují i Ukrajinci, například ústy ukrajinského velvyslance v Praze nebo i ukrajinského prezidenta Zelenského. Co myslíte, paní doktorko, vydrží Čechům ta snaha pomáhat, to nadšení? Chtěla bych odpovědět ano, nicméně samozřejmě z logiky věci obávám se toho, že neříkám, že to bude odeznívat, ale že určitě to bude klesat. Nicméně nikdo neví, jak dlouho ta válka bude trvat, nikdo neví jaký scénář prostě, jak se bude vyvíjet, takže dokážu si představit, nebo doufám, že to ještě nějakou dobu vydrží, ta velká podpora. Myslíte si, pane docente Kostelecký, že jsou nějaké limity české pomoci? Já si myslím, že určitě ne všichni budou podporovat myšlenku, že bychom měli pomáhat. Konec konců ani od začátku nebylo tak, že by úplně všichni s tím souhlasili. Myslím si, že se bude měnit jednak proporce těch, kteří eventuálně budou proti té pomoci. Začnou možná někteří lidé časem říkat, že už to je trvá dlouho a že to stojí hodně peněz nebo něco takového. Na druhou stranu může být samozřejmě debata o tom, jak pomáhat nebo v jakém smyslu pomáhat. Může někdo být proto, abychom pomáhali třeba humanitárně, ale nemusí být proto, abychom posílali třeba na Ukrajinu těžké zbraně. A to už je věc, která je k diskusi a to může trošku štěpit tu společnost víc než ta obecná podpora, protože myslím si, že Češi mají špatnou zkušenost s Ruskem a proto dokážou se docela dobře vžít
do toho, že Ukrajinci jsou vlastně oběť podobné agrese, jako jsme třeba my zažili v naší vlastní minulosti. Vy jste na začátku své odpovědi zmínil, že existuje skupina lidí, která možná nebude chtít pomáhat nebo nechce pomáhat. Dokážete to nějak definovat? Třeba ze sociologického hlediska je to nějak prozkoumané? Tak obecně lidé, kteří na tom sami nejsou dobře, mají menší tendenci, nebo můžou mít problém s tím, aby bylo pomáháno lidem, kteří přichází z nějaké jiné země. A pak samozřejmě můžou být lidé, kteří mají nějaké ideologické představy, prostě z nějakého důvodu fandí Putinovi, z důvodu, které já ani nedokážu někdy úplně jim porozumět, ale ti si to můžou myslet. A, nebo jsou také lidé, kteří jsou v principu proti establishmentu, takže jestliže jako vláda a parlament většinově bude pro to, abychom pomáhali, tak určitě někteří lidé z principu budou proti tomu. Stejně jako byli třeba z principu proti očkování nebo proti tomu, aby se nosili roušky ve vlaku. Vy přikujete, paní doktorko? Já mám na to podobný názor. Myslím si, že mimo to, co zmínil pan kolega, že toto skupina lidí, která je náchylnější i těm případným dezinformacím, takže pro ně právě je těžký někdy i přistoupit na to, že ano, v této válce je to opravdu černobílé. V této válce opravdu není ten jiný ruský pohled. V této válce naprostá většina lidí má jasno, kdo je agresor a kdo je oběť. Máme první otázku z publika. Karolina se ptá, kolika Ukrajincům jsme podle vás schopni reálně pomoci, pokud válka bude dál pokračovat? Pane docente? Tam asi hodně závisí na tom, jaké podobě bude pokračovat. Pokud by to byl nějaký konflikt na Donbase a vlastně nějakým způsobem by se to netýkalo třeba velké části západní Ukrajiny, tak by už nemuselo nutně dojít k tomu, že by se počty těch uprchlíků zvětšovaly. Naopak by se mohlo i stát, že třeba část lidí by se mohla vrátit do těch oblastí, které by vypadaly, že jsou bezpečné. Takže my nevíme úplně přesně, kolik jich bude dohromady. A ten dosavadní počet, vypadá to tak, že nějaké procento, možná 10% nebo něco takového z těch uprchlíků nakonec jako skončí v České republice. A ta se mi zdá, že to číslo bude poměrně stále, takže kdyby se to zhoršovalo, ta situace, nebo byla nějaká další velká ofenziva, nebo Rusové použili nějaké prostě ještě horší zbraně na bombardování nějakých měst, které zatím nebyly zasaženy, tak samozřejmě můžou vyvolat ještě větší uprchlickou vlnu a pak by úměrně tomu větší část lidí skončila v České republice. Ale myslím si, že pokud jde o takovou tu bezprostřední pomoc lidem, kteří opravdu utíkají před válkou, tak ta kapacita pomoci je velká. Takže určitě ještě bychom zvládli daleko víc lidí, než je tady teď. Paní doktorko, vy máte velmi silné vazby na Ukrajinu. Jak to přijetí v Česku vnímají Ukrajinci? Jsme pro ně bezpečná země, nebo proč si nás vlastně vybírají? Vlastně tady je zapotřebí začít odpovídat na tuto otázku tím, že ukrajinská migrace není nic nového pro Českou republiku. Takže už i před touto válkou Ukrajinci tvořili nejpočetnější, aspoň teda podle oficiálních statistik, kde často byli podceňovaní občané Slovenska, ale byli nejpočetnější skupinou migrantů. Takže ono i v těch statistikách, které jste teď zmínila, bohužel my nevíme, jak velká část těchto lidí přicházela už za svojí rodinou z Ukrajiny, která zde například pracuje nebo už nějakou dobu žije. A znám takových mezi osobními příběhy, znám takových lidí spoustu. To znamená, že Ukrajinci, které jsou etablovaní v České republice, první, co udělali, pokud měli nejbližší příbuzenství, pokud měli svoji rodinu v zóně, kde hrozilo odstřelování, kde prostě jako blízko bylo frontové linie, nebo kde hodně lítaly rakety, to znamená okolí Kyjeva, Kyjev a východní části a Zaporožská oblast a jihovýchod Ukrajiny, tak snažili se samozřejmě členy své rodiny přivést do České republiky. Nicméně, když samozřejmě to rozhodnutí odejít je nedobrovolné, nicméně ty takzvané sociální sítě v tom rozhodování u migrantů stejně hrají velmi
velkou roli. Takže lidi často volí Českou republiku, jelikož nemá přímo hranice s Ukrajinou z nějakého důvodu, že tady někoho znají, že například zde pracovali, nebo mají nějaké přátelé, nebo mají vzdálené příbuzenstvo. Takže obecně to vnímání České republiky je velmi pozitivní a samozřejmě i funguje ta zpětná vazba, protože je vidět, jak Česká republika přijímá a je vidět, jak Česká republika pomáhá. Takže určitě i tato informace některé nové lidi sem přivádí. Máme s tímto související otázku. Miroslava se ptá, respektive píše, že Ukrajinců je jimi líto, ráda jim pomůžu. Jak ale mohou pomoci lidé, kteří sami mají finanční problémy, matky samoživitelky nebo důchodci, když sotva vyjdou? Toho jste se vlastně už dotknul vy, pane docente. Chcete k tomu něco vydodat? Já bych jenom ráda dodala to, že my jako mluvíme samozřejmě o solidaritě těch samotných lidí. Nicméně je potřeba zmínit, že ta nová uprchlická krize spojená s válkou na Ukrajině vlastně proměňuje českou společnost jako takovou. Zde se, já to vnímám už častěji, zde se začínají otevírat víc a více diskutovat témata, která budou prostě pokud se podaří vyřešit prospěšná pro českou společnost, nehledě na počet uprchlíků v zemí. Protože začínají se řešit nerovnosti, začínají se řešit problémy s nedostatkem bydlení a tak dále. Takže já si myslím, že nejde o to, že matka samoživitelka nemůže finančně pomoct, i když samozřejmě, pokud chce být solidární, tak v rámci nějakých volnočasových aktivit a jenom prostě lidských vztahů může určitě udělat nějaký velmi příjemný gesto vůči rodinám uprchlíků. Nicméně prostě ten stát začíná, a bylo by dobré, kdyby tím způsobem reagoval, začíná už reagovat na věci, které v této společnosti už jako byly problematické a známé a třeba byly i v souvislosti s tou dosavadní ukrajinskou migraci. Pracovní prostě hodně často problematizovaný. Neválčí se jen na frontě, ale probíhá také poměrně intenzivní informační válka. Dokonce ukrajinský velvyslanec v Česku, Jevhen Perebyjnis, varoval před internetovými troly slovy, že jsou stejně nebezpeční jako ruští vojáci na bitevním poli. Hned poté vlastně světem otřásly záběry masakru z města Buči a přesto se na dezinformační scéně okamžitě objevilo nějaké zpochybňování. Takže existuje návod, jak se vyznat v té záplavě informací, která k nám přichází o válce? Nějaká jedna rada, kdybyste mohli dát každý z vás? Paní doktorko, chcete začít? Je nutno říct na začátek, že Ukrajina neválčí měsíc. Ukrajina válčí 8 let a ona ta informační válka už probíhá delší dobu a samozřejmě my to sledujeme a jsou docela aktivní iniciativy typu Stop Fake, které jsou i překládány do několika cizích jazyků, kde se vlastně jako snaží vysvětlit a vyvrátit ty nejhorší vlastně ty fake news. Nicméně rada univerzálně asi kromě zvýšení mediálních gramotností, kromě toho, že se to bude jako častěji debatovat, že třeba se to promítne i do vzdělávacího systému, je ta, že prostě lidi mají ověřovat zdroje. Nemají věřit jednomu zdroji a vždycky hledat, odkud tato informace pochází. K mediální gramotnosti se ještě určitě dostaneme. Pane Kostelecký, nějaká jedna rada ještě na doplnění kolegyně? No, nejdůležitější z toho, co kolegyně řekla, se mi zdá, aby se lidé dívali na to, odkud ta informace pochází. Prostě jsou zdroje, které jsou z principu důvěryhodnější než jiné. A samozřejmě ověřovat se dá i zdroje z těch nejdůvěryhodnějších zdrojů. A je dobré se dívat i navíc. Ale jestliže nebudu vědět, jaký je zdroj třeba, tak je to okamžitě podezřelá informace a budu ji brát méně vážně, než když budu vědět, že zdrojem této informace je třeba nějaký novinář z BBC. Takže to by byl ten důvěryhodnější zdroj. Máme tady otázku od Daniely. Dobrý den. Často slýchám i od svých známých podobné dezinformace, například dnes o tom, jak někdo z Ukrajiny tankoval na benzínce zadarmo. I mý blízcí jsou o jejich pravdivosti přesvědčeni. Má smysl jim to vyvracet? Nebo je lepší se do takové debaty radši ani nepouštět?
Koukáte na Koukám mě? Koukám na vás. Ano. Já si myslím, že to samozřejmě záleží na odhodlanosti toho člověka a na tom, jak vůbec často třeba může a je ochoten někomu vyvrátit názory, které podle něj jsou naprostými nesmysly, takže zde rada je určitě prostě zvážit, jestli na to máte kapacitu, jestli se vám chce do nějakého takového konfliktu s tím člověkem vstupovat a přesvědčovat, ale samozřejmě myslím, že to má smysl, protože čím častěji člověk bude konfrontován s tím, že ta jeho informace, v kterou on věřil, že není pravdivá a čím častěji bude zaslýchat jiné argumenty, tak doufám, že jednou přijde ten zlom, ten moment, kdy začne jednak zpochybňovat to, v co věřil a jednak i připouští, že se možná mýlil. A nezatvrdí ho to spíše, pane Kostelecký? Já bych jako nikomu neodkýval nějakou zjevnou lež a rozhodně bych mu řekl, že si myslím, že to není pravda a dodal bych nějaké argumenty, které proto vidím. Když bych zjistil, že s tím člověkem vlastně nemá smysl mluvit, protože jsme se bavili 10krát a on si pořád myslí to stejné, tak to bych toho asi nechal, ale jako rozhodně bych to zkusil. Jak lidi naučit poznávat fake news? Vy jste mluvil o důvěryhodných zdrojích, tak vy jste mluvila zase o webech, kde se to dá dohledat, že některé informace nebo hoaxy a fake news se vyvracejí. Tak třeba nějaké konkrétní adresy nebo máte nějakou radu, jak poznat tedy fake news, jak se to naučit? Já mám jednu takovou praktickou věc, která se mi osvědčila. Technologie přinášejí mnohá zlepšení a také ale pomáhají vytvářet různá fake news. Takže se třeba používají staré záběry, které jsou z jiných míst a nesouvisejí s tím děním jako důkaz. Protože mají ti autoři těch fake news představu, že když někdo něco uvidí, tak to potom je jasné. Viděl to na vlastní oči a dobrý nástroj je podívat se, kdy se taková fotografie třeba na internetu objevila poprvé. A tam vlastně vidíte, kde a kdy hlavně. Takže často můžete odhalit fotografie, které se vůbec netýkají té války, která je, a týkají se nějaké jiné události, která byla třeba před 2 nebo před 3 lety. A to se dá relativně jednoduše zjistit na internetu. To je i případ teďka třeba naposledy, co bylo, že uprchlíci zničili vlak, pak se zjistilo, že ta fotka je kdo ví jak stará a ještě nejspíš není vůbec z Česka. Paní doktorko, vy jste chtěla něco dodat? Já jsem chtěla jenom dodat, že možná je dobré i v těch argumentech, nebo vlastně pokud je to nějak jako při osobní komunikaci s tím člověkem, vlastně i zdůraznit, že šířením a důvěrou v něco, co třeba jako není pravdivého, ten člověk vlastně taky má zodpovědnost za šíření něčeho, co bagatelizuje zlo. Jo, protože já když prostě říkám o něčem přesvědčeně a obzvlášť, když se jedná o lidské životy, když se jedná o nějaká závažná témata, tak já vlastně tím svým názorem mám nějaký vliv na ty lidi okolo. A já si myslím, že hodně lidí to bere, vlastně ty, kteří věří těm fake news, jako trošku infantilně a odmítají tu zodpovědnost. Já jsem to poslal dál, protože prostě já si myslím, že to je pravda. Ale jako nepřiznají to, že tím posláním dál oni tu lež, která uškodí konkrétním lidem, šíří dál a přispívají tomu zlu. Takže větší zodpovědnost i od lidí byste čekala. Bylo by to fajn. Sociální sítě nevyužívají pouze dezinformátoři, samozřejmě i tam komunikuje spousta jiných lidí a mimo jiné také prostřednictvím sociálních sítí komunikuje hodně Ukrajina, ukrajinská vláda, například tam zveřejňuje záběry zajatých ruských vojáků a jejich výpovědi o tom, že vlastně nevěděli, kam jdou, nebo se i udělala stránka, na které jsou zveřejněné fotografie ruských vojáků, kteří se pravděpodobně podíleli na masakru v Buči, takže jejich fotky, jejich jména, jejich hodnosti. Myslíte si, paní doktorko, že na tyto konkrétní vojáky má takováto stránka nějaký vliv, nějaký jako reálný dopad, nebo je to jenom něco, co si myslíme my, že se zastydí třeba? No, z vojensko-strategického hlediska určitě, protože myslím si, že ve chvíli, kdy se zveřejní osobní informace o někom, o kom se třeba mimo to, že se zveřejňuje informace, už sbírají důkazy jejich příčetnosti k tomu, k masovému vraždění, k mučení lidí, civilistů a tak dále, tak určitě to vyvolá určitou paniku a strach. Takže věřím, že to má především tenhle ten důvod. Upřímně řečeno, já jsem dost skeptická i k taky velké množství Ukrajinců k těmhle těm záběrům, protože já si myslím, že
důsledkem ruské propagandy není jenom taková ta línost nezjišťovat, že to může být jinak, ale vlastně bohužel je i dehumanizace Ukrajiny a Ukrajinců. A myslím si, že prostě to, co se stalo v Buče a to, co jsou nebo v jiných předměstích Kyjeva, a co bohužel třeba nevidíme z toho Mariupolu, kde to možná vypadá ještě hůř, není důsledek přímého příkazu, že to mají ty vojáci dělat. Jo? Ale to je prostě rozhodnutí toho člověka, který věří v to, že tam je nějaké zlo a je prostě agresivní, protože vidí neúspěchy vlastní armády a tak dále. Takže bohužel si myslím, že to je jakoby největší vlastně hrozba, ty dezinformace. A vidím to vlastně i na záběrech buď Rádio Svobodná Evropa, nebo nějakých Nové Vrijeme, nebo nějakých jako jiných televizních stanic, které občas dělají takový náhodný průzkumy v ulicích Ruska, kde ti lidi konfrontují s tím děním na Ukrajině a ptají se na to. A vidím, že tam velká část odpovědí je prostě, ano, je taková ta, no, prostě jako jednak to, ten člověk nechce věřit a jednak je taková trošku s přehlížením, jo, že prostě opravdu ta dehumanizace Ukrajinců, myslím si, že je prostě nejhorší vlastně dopad ty ruské propagandy. Nicméně to nic nemění na tom, že v Buči proběhl masakr, válečný zločin, vraždění civilistů. Drastické záběry z Buči konec konců potvrdili i satelitní záběry a oficiálně se tedy mluví o ruských válečných zločinech, které navíc odhalily přesně, jak říkáte, v plné nehotě, jak Rusko k Ukrajině přistupuje. Pane Kostelecký, je Buča moment, který může probrat české sympatizanty Ruska a Putina? Já si myslím, že těch otevřených sympatizantů Ruska a Putina je dost málo. Takže a jsou to opravdu lidé, kteří jsou velmi zaťatí v tom svém přesvědčení. Takže si myslím, že na ně už to většinou fungovat nebude. Ale co může způsobit, je samozřejmě přesvědčení lidí, kteří třeba se o to moc nezajímali nebo nějak moc názory na to neměli. A utvrzení těch, kteří si mysleli, že Rusové prostě jsou na Ukrajině agresoři a teďka ještě vidíme, co to všechno může znamenat. Zdá se, že první část té války nebo respektive toho příchodu uprchlíků Česko zvládlo. Ale ubytováním uprchlíků, finanční pomocí to zdaleka nekončí. Ještě nás čeká spousta práce, takže otázka je, co je teď nejdůležitější řešit? Kdo chcete začít? No, nejspíše ty základní věci, jak jste se zmínila, bohužel ani to ubytování zatím teda v současné době nevypadá, že je problém, který je opravdu vyřešený. Spousta lidí zůstává v dočasném ubytování. Navíc vlastně ta vlna solidarity je úžasná, nicméně hodně často se jedná o přechodné bydlení. Nejsou schopny ty dobrovolnice nebo česká rodina nabídnout to bydlení dlouhodobě. Takže je potřeba ještě tyto otázky vyřešit. Nicméně často v této souvislosti hovoří i se zapojením na trh práce, k čemuž jsem jako poněkud opatrná, protože se jedná o specifickou skupinu, ale samozřejmě také, což určitě si myslím, že bude důležitější a je potřeba řešit rychleji, je to zapojení dětí, ukrajinských dětí do českého vzdělávacího systému. To tady si myslím, že nás budou čekat velké výzvy. Naštěstí musím pochválit ministerstvo školství, které si myslím, že aniž by vědělo, že nějaký takový skokový nárůst může nastat, ale otázkou vzdělávání žáků s odlišným mateřským jazykem už ministerstvo se věnovalo nějakou dobu. Nedávno, vlastně před rokem, byl zavedený i nový systém organizace a financování podpory žákům s odlišným mateřským jazykem. Nicméně samozřejmě tato situace je hodně krizová a je to potřeba řešit v rámci nějakých mimořádných opatření, což vlastně se teď i ministerstvo i jako napříč rezorty tu snahu vidím. Když jste se zmínila o trhu práce, Česko bylo nebo spoléhalo ve velkém na práci Ukrajinců mužů. Muži odešli bojovat a teď přichází hlavně ženy. Je Česko připravené umožnit vstup na trh práce ženám z Ukrajiny, které často právě přicházejí i s dětmi? Ke školství se ještě dostaneme. Takže i české ženy často nemají lehký vstup na ten trh práce. Tak jak to bude pro Ukrajinky? Jsme na to připraveni, pane docente? Já si myslím, že obecně pro ženy
které mají manželé na Ukrajině a mají tady děti, není moc jednoduché vstupovat na trh práce. Nicméně, pokud budou schopny a ochotny, tak bych se snažil to usnadnit. Oni se samozřejmě můžou i pomáhat navzájem, že jo, a nějaké hlídání těch malých, opravdu malých dětí se dá třeba sdílet. A jak malé jsou děti školního věku ve škole, tak potom ty maminky mají daleko více možností přijmout třeba nějakou práci na částečný úvazek nebo i na celý. Takže já si myslím, že obecně i naše zkušenost nebo zkušenost výzkumníků s jakýmikoliv velkými masovějšími migračními vlnami říká, že vždycky je lepší, když ti migranti se dostanou do takového prostředí, které co nejvíc připomíná normální život. A mívá potenciálně problém, když uvíznou v nějakých speciálních ubytovacích zařízeních typu kasárna, bývalá kasárna opuštěná někde v lese 20 km od nejbližšího místa, kde se dá chodit do práce. A to samozřejmě nepomáhá integraci a nějakému normálnímu žití. Ono často panuje taková představa, že k nám přicházejí chudáci a tak dále, ale spousta z těch lidí, kteří sem přichází, jsou vysoce kvalifikovaní. Jak nestratit tenhle ten potenciál uprchlic? Jednak my přesně nevíme, jakou mají kvalifikaci. A to je velká otázka. Samozřejmě bych byla velmi ráda, kdybychom na ní uměli odpovědět. Nicméně je ještě brzy, ale doufám, že nějaké výzkumy v nejbližší době vzniknou. Já si myslím, že možná ještě pomůže to, že kromě žen v produktivním věku hodně často přichází i další členy rodiny, zejména babičky a dědečkové, protože muži už po 60 letech, starší než 60 let, mohou odjet z území Ukrajiny. Takže aspoň tam ta generace prarodičů v některých rodinách může kompenzovat nedostatek například jako toho školek a předškolního vzdělávání. Nicméně obecně uplatnění kvalifikace migrantů je docela problém, který se řeší delší dobu. A myslím si, že český stát zde trošku podcenil vlastně a z našich výzkumů, které jsme dělali ještě před válkou, nebo před vyhrocením války mezi Ukrajinou a Ruskem, ukázal, že velká část kvalifikovaných migrantů z Ukrajiny a nejenom z Ukrajiny nevyužívá zde svůj potenciál. A strašně důležitý je ten prvotní vstup na trh práce, pokud migrant je tlačen nějakými ekonomickými důvody a přijme první práce, aby si zajistil prostě živobytí nebo mohl podporovat rodinu doma, tak hodně často uvízně v tom podřadném zaměstnání. A nejde ani tak o takovéto formální uznání kvalifikace ve smyslu diplomu, ale hodně často jde o to, proto najít si kvalifikované uplatnění znamená investovat do sebe čas, najít si nějaké kurzy, dobře se naučit jazyk, aby byl dostačující pro výkon. Nevždycky se vystačíte s třeba angličtinou, němčinou nebo s dalším cizím jazykem. V některých profesích opravdu potřebujete dobře umět česky. Takže pokud nemáte ten startovní kapitál a nemáte i včetně toho sociálního kapitálu, který vám jako pomůže trošku ten rozjezd nemít tak rychlý, tak určitě se to vyplatí a určitě to jako větší šanci, že to uplatnění najdete. Takže zde jsem, jak jsem říkala, trošku skeptičtější. Doufám, že se to podaří a už teď třeba i mám osobní kontakty nedávno s ženami, které nedávno přijeli z Ukrajiny a jedná se, nevím, o ukrajinskou logopedku, která se teď otevírá praxi. Jo, jedná se o lidi, které snaží se uplatnit ve své profesi, chápou, že prostě jako určité období možná nebudou prostě jako úspěšní, ale jsou ochotní do toho investovat. Otázka je, nakolik česká společnost jim to umožní, protože jak sami dobře víme, vlastně na českém trhu dosud teda byly nejpotřebnější vlastně nízkokvalifikované práce, spíše nebo dělnické práce. Pane docente Kostelecký, Česko dosud nemělo zkušenost s válečnými migranty, nevíme, jak dlouho tady zůstanou, a paní doktorka teďka mluvila o těch problémech s překvalifikací, třeba dejme tomu. Máme možnost se z toho jako stát, poučit, co byste třeba doporučil? Máte pravdu v tom, že Česko ve své historii samostatné České republiky tuto zkušenost nemělo, ale třeba Československo v meziválečné době mělo zkušenosti s velkými migračními vlnami, dokonce i s vlnami z Ruska a z Ukrajiny. A řada lidí, kteří třeba byli nakonec významní vědci,
a byli vlastně Ukrajinci nebo Rusové, kteří přišli, utíkali před bolševiky. To znamená, že nějaká zkušenost historická tady je a tehdy se to vlastně poměrně povedlo. A bylo to mimo jiné způsobeno i tím, že ty elity politické, včetně prezidenta Masaryka, tomu byly nakloněny a snažili se aktivně tomu, aby se využil potenciál těch lidí, kteří prostě byli vzdělaní, ne všichni, ale někteří z nich rozhodně, aby potom nějaký třeba skvělý archeolog se neživil kopáčskými pracemi, i když on to teda taky umí, protože archeologové se tím hodně zabývají, ale a zapojili se třeba do výzkumu archeologických a dnešní některé slavné objevy, na nich se podíleli ukrajinští vědci. Takže obecně bych byl optimistický. Děkuji, přesouváme se pomalu k dalšímu tématu a na závěr. Co můžeme udělat, abychom jako společnost byli odolnější, paní doktorko? No, určitě nečekat zázraky a myslím si, že vlastně, jak já to aspoň jako vidím, že tato krize, což jako asi jako každá jiná krize, prostě snažit se najít jako příležitosti, jak v té krize vyřešit prostě něco dlouhodobě. Vyřešit nejenom ten problém, který momentálně řešíme, například začlenění na trh práce uprchlíků a nebo do vzdělávacího systému, ale zlepšit ten systém, zlepšit, někam posunout dál tu společnost, což aspoň, jak já to vidím zatím, se poměrně daří. Jo, protože ta debata je už jakoby napříč i v politických kruzích, už začínají s tomu věnovat i média, odborníci a tak dále. Mimochodem, Akademie věd a univerzity taky velice pomáhají a je spousta studijních programů, je spousta, teď se otevírá nově možnosti stipendií a tak dále, které nejenom by pomáhaly ukrajinským vědcům, ale vlastně možná i pomohly najít, já doufám, nová témata, která by byla zajímavá i pro to mezinárodní srovnání, která by byla užitečná, já doufám, i do budoucna. Pane Kostelecký? No já si myslím, že přesně bych souhlasil s kolegyní, že každá krize vlastně zároveň příležitost. A nechci dělat nějaké laciné historické analogie, ale třeba za druhé světové války se spousta věcí najednou posunulo, protože ty země prostě byly postaveny před takové výzvy, že bez toho, aby se změnily zažité stereotypní věci, něco nešlo celá desetiletí a najednou to šlo. A to si myslím, že je důležitá věc, že když jde opravdu do toho, tak lidé někdy dokážou najít rezervy a ta společnost jako taková dokáže najít rezervy. A druhá věc, odolná společnost je taková, která má nastaveny instituce tak, aby dokázali se přizpůsobovat tomu, co se děje. Protože odolnost je vždycky odolnost na něco nepředvídatelného. Takže my vlastně, když zvládneme jednu nepředvídatelnou věc nebo nepředvídanou věc, tak jsme se vlastně naučili trochu zvládnout i jakoukoliv jinou nepředvídanou věc. A to je samo o sobě užitečné. Takže kdybych to shrnula, tak nemít nějaký jako úzký pohled, ale už při té krizi myslet trošku širším kontextu, být připraveni do budoucna. Oni se lidé logicky v dobách krize bojí, což mimochodem dokládá i další dotaz, který nám sem přišel. Krištof Krejčí se ptá, skutečně nám hrozí potravinová krize a další kolaps finančního systému? Nejsem ekonom ani odborník na zemědělství, ale nesmíme zapomenout, že Evropa má jako dlouhodobě nadprodukci potravin a v podstatě se spousta polí využívá na produkci nějakých technických plodin, třeba řepky nebo přída nějakých plodin, které se přímo nespotřebovávají nebo nejsou to potraviny. Myslím si, že v tomhle tom směru jsou docela velké rezervy. A kromě toho, a já doufám, že i na Ukrajině zemědělci zasejí a sklidí, protože je to považované za velmi důležitou součást ukrajinské ekonomiky. A myslím si, že to nebude tak zlé, jak se to možná zdá dneska. No se mluví o Ukrajině jako o obilnici Evropy. Vy jste k tomu něco chtěla dodat? Já jenom bych ráda dodala, že samozřejmě mě těší nejenom solidarita české společnosti, ale vlastně ty události posledního měsíce, vlastně když koukám, protože sama jsem původem z Ukrajiny, ačkoliv většinu svého života už jsem strávila v České republice, nicméně mě vlastně jako strašně těší,
nebo vlastně těžší. Já jsem strašně hrdá na ten svůj původ a strašně jsem hrdá, jak Ukrajina tomu všemu čelí. I od vojáků přes politiky napříč politickým spektrem a samozřejmě přes ty lidi, protože ta odhodlanost, oni výzkumy veřejnou míní na Ukrajině ještě na začátku února naznačovali, že přes polovina dospělé populace Ukrajiny nehodlá se vzdát. Že bude buď přímo zapojená do bojů, anebo bude aktivně protestovat, což my teď vidíme. Jo, a to se ukázalo možná ještě jakoby větší i solidarita těch lidí, i odhodlanost těch lidí. A jak pan kolega říkal, já vím, že na Ukrajině už jako začaly práce na polích, jo, přesto, že občas se může stát, že samozřejmě jako vlítne raketa. Jo, ale prostě je to něco, co je opravdu ta víra v to, že my musíme zvítězit, protože prostě nemůže zvítězit zlo. Ta je tam velmi silná. Vy tak hezky mluvíte o odvaze Ukrajinců, ale musíme se i v rámci tohohle oddílu vrátit k těm válečným hrůzám, kterým vlastně Ukrajinci čelí. Jsou různé záběry, které se objevují na sociálních sítích, v novinách. Prostě lidi jsou tím obklopeni, bombardováni, ať už tomu věří nebo ne. Jak se vyrovnat s takovýmito obrázky a videi, které se na nás valí? Jak, nechci říct, že si vůči nim jako vybudovat odolnost, ale jak se jimi nenechat zahltit asi nejspíš, pane docente? Tak pokud by někdo opravdu měl s tím problém, tak bych mu asi doporučoval, aby se nějakou dobu nedíval na média, prostě to nesledoval v rámci nějaké takové terapie. Ale v zásadě si myslím, že je důležité vědět, co se děje a nezakrývat si před tím oči. A samozřejmě, že člověk trošku otupí, ale to jsme zažili několikrát, když byl tady, když začínal covid, tak první lidé, kteří měli covid, byli jmenovitě zmiňováni v novinách. První člověk, který zemřel, o tom se psali články. Tak potom jsme si na to trochu zvykli. Nicméně to pořád neznamená, že ta nemoc zmizela, že nebyla vážná, že nebylo důležité s ní nějak bojovat. A tohle je trošku podobné. Samozřejmě to člověk trochu otupí. Vidí spousta různých zničených domů a už ho to tolik nešokuje. Ale je důležité vědět, co se děje a adekvátně tomu reagovat na to. Paní doktorko. Já to vidím ještě samozřejmě prezmatem někoho, kdo to sleduje i z osobních tak. důvodů, protože já tam mám i kamarády, i příbuzné, i blízké lidi, takže jsme řešili nějakou dobu i logistiku, jak prostě vůbec někoho dostat do bezpečí i v rámci Ukrajiny, nebo že jsme se nikomu nemohli třeba dovolat a tak dále. Ale obecně asi ta rada je, že není prostě jedna univerzální rada. Jo, že opravdu je to tak, že někdo zvládne prostě na ty záběry se podívat a bude k něčemu odhadlenější a někdo prostě zvolí tu cestu, že pro něj je už to moc, ale samotné to uvědomění, že co se odehrává a tak dále, tak já doufám, že by mělo posílit vlastně odhodlanost těch lidí, které jsou přesvědčeny, že je potřeba něco dělat, aby prostě každý bojoval na té své frontě, každý bojoval svým způsobem. Kdo může pomáhat, pomáhal. Kdo může pomáhat finančně, pomáhal finančně. Kdo může organizovat něco, organizoval něco a tak dále. Takže každý, aby to prostě projevovalo se v tom každodenním životě u toho člověka, aby dělal nějaké činnosti, které pro něj dávají smysl a který pomůžou zastavit tuto hrůzu. Máme další dotaz. Ptá se Jiřina M. takovou otázku, na kterou se ptá asi mnoho lidí. Jak si myslíte, že tohle skončí? Na co se máme ještě připravit? Pane docente. Kdyby se mě zeptala 24. února, tak bych byl mnohem skeptičtější než dnes, protože bych si myslel, že ta převaha ruská prostě se projeví a Ukrajina padne. Dneska si to nemyslím. Ale samozřejmě ta válka může přejít v nějakou dlouhý konflikt, který se třeba bude týkat východní Ukrajiny, Donbasu, Luhanska nebo té jihovýchodní části Přímořské. Nebo se může v nějakých vlnách vracet. Nikdo vlastně přesně úplně neví. Takže bude asi dost záležet taky na tom, jestli ukrajinská armáda bude vlastně dostatečně zásobena nebo jí bude dostatečně pomáháno těmi zeměmi v západní a střední Evropě a
a ze Spojených států a Kanady a jestli bude schopná prostě ty zbraně, o které v těch bojích přišla, nahrazovat nějakými jinými a vydržet. No. Jaký je váš pohled, paní doktorko, jak to skončí? Já věřím, že Rusko nezvítězí. A tím prostě jsem naprosto přesvědčena a vlastně vnímám to tak, že jako i pro Českou republiku, i pro Evropu to není jenom příliv uprchlíků, ale je to válka v Evropě, protože kdyby Rusko zvítězilo, tak ty ruské rakety by měly dislokaci v mnohem blíž k českým hranicím, což určitě není v zájmu bezpečnosti této země. A nehledě na to, že by tam byla obrovská humanitární krize na Ukrajině. Takže jako já jsem přesvědčená, nejenom jako, že chci být optimista, ale jsem přesvědčená, že Rusko nezvítězí. Samozřejmě mám obavy, jak dlouho to bude trvat a za jakou cenu, kolik prostě lidských životů ještě ztratíme a na kolik podobných závěrů jako v Buče se budeme muset ještě podívat. Svět se za poslední roky změnil tak, jak si málo kdo z nás dokázal představit. Nejdříve koronavirová pandemie, jak jsme zmiňovali, teď vlastně válka se všemi těmi krutostmi, na které už jsme vůbec nebyli zvyklí. Pojďme uzavřít tuto debatu trošku pozitivnějším směrem. Vidíte nějakou naději, nějaké světlo na konci tunelu? Paní doktorko. Snažím se, ano, a jak jsem říkala, že ani nedokážu vyjmenovat, co mě těší nejvíc, co se týče solidarity české společnosti a je to obrovská pomoc a je to světlo na konci tunelu, když vidím solidaritu nejenom politiků, a vidím solidaritu obyčejných lidí a vidím to, jak se proměňuje i zájem samotné Ukrajině, že se musela stát tak hrozná věc, aby obyčejný český člověk musel hledat, kde se nachází Mariupol a jestli to je u moře a jak velký to město a tak dále. Takže samotné to povědomí o Ukrajině samozřejmě za hroznou cenu prostě se teď zvyšuje a já doufám, že až zvítězíme a zvítězíme určitě, že samozřejmě ten zájem nezmizí nikam a Evropa, včetně České republiky, bude také pomáhat, aby Ukrajina jednou se stala zase s prosperující zemí. Co je to světlo na konci tunelu pro vás, pane docente? No, já si myslím, že vlastně každá krize, i takováhle hrozná jako válka, je opravdu příležitost. A já doufám, že to světlo na konci tunelu je, že bude víc jasno, co je dobře a co je špatně. Že řada těch masek, které byly nasazeny, jako spadla. A doufám, že se vymaní Evropa z nějaké závislosti na ruských surovinách a že to bude vlastně dobře i pro Evropu nakonec a že najdeme nějaké alternativní způsoby, jak se vypořádat s tím, co jsme nakupovali z Ruska, že neříkám, že se máme od Ruska úplně odstřihnout, ale v tomhle období, kdy se opravdu válčí a kdy jako obchod s Ruskem v podstatě Rusku pomáhá financovat, a je to i na nás, abychom zatěli zuby a vydrželi a možná třeba ještě přitvrdili. A světlo na konci tunelu je, že si myslím, že to ta Evropa taky zvládne a že bude nějaká jasnější budoucnost téhle věci. Děkuji. Tak tohle byl poslední dotaz naší debaty. Děkuji moc všem hostům, paní doktorce Janě Leontěvě. Děkuji i vám, pane docente Kostelecký, omlouvám se. A děkujeme samozřejmě diváci i vám. Děkujeme za všechny dotazy, děkujeme za to, že jste nás sledovali. Budeme se na vás těšit u další Vědy naživo, přesně za měsíc, ve čtvrtek 5. května, opět v 17:30. Naschledanou.